Čau lidičky, dlouho nebyl žádný let's play, tak jsem se rozhodl, že nějaký udělám, jsme taky kratičký. Tak jsme na postavě Ellie na S20 a pardon za můj hlas, jsem trošku nemocný, tyjo. Mám límu a tak dál. Takže ani pořádně nemůžu mluvit, ale tak něco krátkého natočím. Takže hodíme něco do statu. Do inteligence něco hodíme a zkusíme to podzemko. Tady zkusíme to démona. No co to je? Démon. Který je dole. Nice. Brnko na 90 obratnosti. Roba, tak mu nechci, ale ty jo. Ale nějaké zlatáčky z toho jsou. Tak si něco asi vylepšíme, co máme dál, vylepšíme, co, třeba výdrž trochu. Jdeme na to, zkusíme další. Teď nevím, co tam je. Obluda nebo ten krokodýl. Zkusíme krokouša. Oh, krokouš. 5 000, ne. Krokodýle, chlípni. Doufám, že padne, ale trošku jsem utlumil životy, tak musí padnout. Mohlo by to hodit nějaký kryt aspoň. A teď. Yes. Krokodýl má. Je 58, krokodýla máme dole. Teďka zkusíme tu obludnou. To je 76 káš, tak to radši zkoušet nebudu. Co to mám teďka, ale. To teďka mělo asi padnout za nedlouho nějaký klíč. Zkusím ještě pekelnou bytost, co to je zač? To je 70. Tudyž tak sundáme asi další, že by. A škoda ani nekryt. No, zkusíme ještě houbičku tam dát. Ještě jednu dáme. No, necháme to na příště. Teďka hlavně jdeme teda splachovat na S18. Na mojí velmi oblíbené postavě. Tak jdeme na to. 3, 2, 1. Tady nikdy prostě nic nepadne. A jupí, pásek na sílu. Super. Tak ten drone nechci. Ale nechci pásek na sílu. Poletí zpátky za chvilku. Pošta. Všichni po mně jdou. Nr. Víš, hádanky. Já mám taky hádanky. Tak jo, to byl taky kratičký jenom let's play. Zkusím nějaký úkol hodíme. Takový. Samozřejmě, kdo by chtěl k nám do cechu, tak máme 100% bonusy. Pevnost teďka doděláme a po víkendu půjde se podzemko, takže můžete napsat mě nebo důstojníkovi nějakém. Máme další zlaťáky, což hodím do cechu. Tak jo, Epic nám nakonec nepadl, ale aspoň jsme si dali nějaké ty podzemka tady. Zrcadlo by to chtělo. Sbírám úkoly spíš na XP, takže střevy mají smůlu zatím. Tak jo, komu se videjko líbilo, může dát like. Pro dnešek se loučím, dneska to bylo fakt kratičké, takže zatím čus.